Karel Hynek. Dobrý večer. Mám kamarádku, která pracuje v redakci, která vydává časopisy pro ženy, pro dívky, dámský časopisy. Nedávno jsme byli na obědě, donesla mě nějaký novej dámský časopis, název si nepamatuju, něco anglického. My life, my style, motherfucker style, fakt nevím. A řekla mi: Karle, Tiborče, přečti si to, to je první dámský časopis, který si budou kupovat ty chlapy. Říkám: OK, proč ne? Hele, přečet jsem si ho, nebudu. A když jsem to četl, já jsem zjistil, že jsme fakt rozdílní. Ale jako ohodně, jo. Tady s váma, s ženskýma, musím teda bohužel souhlasit, že na rozdíl od vás jsme fakt jednoduchý. Ale jako omega jednoduchý. Jo. Protože vy, když nad něčím přemýšlíte, máte v hlavě spousta spletených, smotaných kabelů, ve kterým vám lítají ty myšlenky pro nás úplně nepředstavitelnou rychlostí. Zatímco my na to myšlení máme ten kabel jenom jeden. A navíc ten, když vypustíme do akce, tak mu to zrovna dvakrát nemyslí, že jo? Dobře, jsme středoevropani, tak kabílek, jo. Každopádně, když už jsem si ten časák přečet, hele, tak jsem si z toho pár věcí vytáhnul. První teda, co mě překvapilo, na to, že to je dámský časopis, tak vy nás v něm docela dost řešíte. Vy nás rozebíráte, zkoumáte, proč to děláte? Hele, zkuste se podívat opravdu chlapskýho časopisu. O vás ani řádka, jo. A když už se tam chcete dostat, OK, proč ne, ale tě na co koukat, jo. Jsme spíš na ty obrázky. Hele, nevím, jestli jste si tolky všimli, ale vlastně všechny nadpisy vašich článků musí obsahovat buď otazník, nebo číslovku. Ideálně obojí. Chcete najít toho pravého? Máme pro vás 10 způsobů. Četl jsem, nehledejte. Vesmír, to, co vy po nás chcete, to nenajdete. Další článek. 2656 věcí, které nesmí chybět žádné kabelce. Taky jsem četl. Tady to redaktorka hodně odflákla. Tam půlka věcí chyběla, jo. No ne, zkuste si schválně, holky, doma vysypat kabelku, jo. Zjistíte, že hromada je větší než kabelka. Nevím, jak to děláte. Další článek. Chcete zažít sex na jednu noc s neznámým mužem? Máme pro vás 15 rad. To mi, holky, vysvětlete, proč na takhle jednoduchou činnost potřebujete 15 rad, ty vole. Tady stačí jedna, prostě mu dejte, jo. A jako, jestli se bojíte toho, vůbec netleskej, to ti nepomůže. A jestli se jako bojíte toho, že byste narazili na chlapa, kterýmu by šlo o víc než o jednu noc, tak to zas buďme k sobě upřímní, to by byla hodně blbá náhoda. Hele, ale zase bych vám teda nekřivdil. Objevil jsem i články, ve kterých jako jasně dáváte najevo, že to víte. Že to s váma nemáme jednoduchý. Jo. To byl zase článek, který se jmenoval 20 návodů, jak učinit partnerku šťastnou. Nebudu to všechny, dodal jsem dva. Vtipný na nich bylo vlastně, jak byly napsaný za sebou. Jo. Návod číslo 15. Tvrdí-li vám partnerka, že vás miluje víc než vy ji, vyvraťte jí to. Návod číslo 16. Nelžete jí. Fakt to s váma není jednoduchý. Jo. No, další článek, který se asi věnoval tomu, že vám vadí, že s váma nechceme vést dialog, komunikovat, mluvit, povídat si. Jmenovalo se to 6 věcí, jak to poznat. A hnedka ta první, všem dobře známá, když se muž zeptá ženy, stalo se něco, děje se něco, co na to odpovídáte? Nic. Tak to mi ale, holky, řekněte, když s náma chcete vést ten dialog, kde to v tom nic máme slyšet? Uvědomte si, že my jsme fakt jednoduchý, takže nic pro nás znamená nic. A můžete o tom popsat milion časopisů, nic s tím neuděláte. Kamarádka mě třeba řekla, že nic znamená něco, na který si máme přijít. Hovno, ty vole. A ještě k takovýhlemu článku šoupnete fotku, na kterým kluk s holkou ve spodním prádle sedí na posteli, takže borec se dostal fakt už daleko. Ale nic se neděje. Protože z výrazu tváře dívky je vidět, že jí zrovna trápí nějaký velký nic.
Z výrazu tváře kluka je vidět, že ho to netrápí. Že ho to sere. Protože mu je jasný, že se nic nebude. Tak když dívku trápí nic, budou si 2 hodiny povídat o ničem. Hele, a to mě, holky, vysvětlete ještě jednu věc. Proč vy si k povídání vybíráte postel? No, musí být přece jasný, že postel je pro nás poslední místo, kde si s váma chceme povídat. Postel se buď spí, nebo píchá. Nebo jste manželé, pak si tam ještě čtete, jo. A poslední věc, která mě tam pobavila, byl článek, který se jmenoval Boříme 10 mýtů o ženách. Mýtus číslo 1. Muži o nás často hanlivě tvrdí, že jsme zlatokopky. Verdikt časopisu, v žádném případě to není pravda. Ženy jsou pouze fascinovány muži, kteří je dokáží finančně zabezpečit. To bych teslal do kamery. Děkuju vám.